Čau lidi, my jsme pro vás do té série Dříve než začnete investovat vložili takovou minisérii Proč neinvestovat. Aby jsme vás připravili na nějaké argumenty, proč třeba, jaký jsou rizika nějakých daných aktiv, ale taky, aby jsme vám ukázali, že když někdo chce trošku jako přihnout na tu svoji stranu, tak že ta pravda se dá různě tak jako ohýbat. Takže si pozveme takový jako hosty, takový jako odborníky, kteří vám k tomu řeknou víc, takový dementy z bedny, jak to bylo v tabu. Tak si je užijte a čau. Já vás vítám při pokračování našeho srdcervoucího pořadu Tabu. Zdravím vás. Minule jsem byl hodně dobrý a proto si mě pozvali znovu. Dneska vám vyhejtím dluhopisy. Korporátní dluhopis, co to je? Nějaká společnost si od vás půjčí peníze a většinou vám za to garantuje předem pevně stanovený úrok. A k tomu vlastně bych řekl jako jednu věc. Když kupujete vy třeba dluhopis nějaké společnosti, proč ho kupujete? Protože vám prodejce řekl, že vám garantují zhodnocení. Ukázal vám i analýzu té společnosti, než si ji koupíte. Ani nemluvím o těch, kteří prodávají dluhopisy svojí společnosti, jo? To je prostě jasný. A když vám někdo prodává jako dluhopis nějaké společnosti, tak dost záleží. Ty lidi si často ani jako nedělali analýzu té společnosti. Neví, kolik je její zadlužení, neví pomale, jako většinou jenom na co vybírají třeba, ale neví, kolik má být třeba úvěrovaný bankou. Ví v podstatě jenom podmínky toho dluhopisu. Je to garantovaný, je to na 5 let, nejdete do žádného rizika, nic se nemůže stát, dejte tam všechny svoje úspory. Harvardské investiční fondy, jistota správné investice. Průšvih je, když ten člověk fakt jako ani sám on nedělal analýzu té společnosti. Největší problém je, že lidi si prostě neověřují, co kupují za společnost. But the most important thing for me was Elon Musk. He was like Tony Stark from Iron Man, you know? Takže to bych řekl, že je problém číslo 1. Další problém je úrokový sazby. Vy koupíte nějaký úrokový sazby, za 5 roků vám vyprší jako ten kupon, dluhopisový papír. Oni vám doufáte, že vyplatí vaše peníze. Jo, když vám budou vyplácet každý rok dividendu a čtvrtý rok skončí, tak vy jste sice jako 10-20% pozice nazbírali, ale ve výsledku přijdete o vklad, což znamená, že jste zhruba o 80% přišli, když se něco přihodí. Zase, co se stane, když se zvednou úrokové sazby? Budou lidi ochotní půjčovat firmám za 5% roční úrok, pokud bude inflace třeba 3-4% a zvedne se třeba sazby i na spořicích účtech? No, takže když se zvednou úrokové sazby, ty firmy můžou jít do pekla. Chcete riskovat ztrátu celé částky kvůli pár procentům? To si myslím, že je velmi dobrá otázka. To je prostě přesně to. Chcete kvůli 5% ročně riskovat to, že přijdete o 100 tisíc? A to nejsou lidi, kteří tam koupí jako 100 tisíc. Dejme tomu, ještě někdo koupí dluhopis tam, jeden tam, druhý tam, třetí tam. Ale jsou lidi, kteří prostě navalí svoje životní úspory do toho dluhopisu. Jo? A je to garantovaný, že jo? Může být dobrý koncept, ale co když firma jako, jo, právník vám řekne, žádný právník se vám nezaručí za to, že ty smlouvy jsou v pořádku, žádný se nezaručí za to, že vás u soudu obhájí. Co když máte jako dobrou firmu, která dělá dobrý věci, ale měli třeba blbě sestavený smlouvy, nebo právník jim řekl, že dělají něco, co dělat můžou, oni to úplně dělat nemůžou a dostanou prostě vysoké pokuty. Z čeho se to zaplatí? Ustojíte ta firma? Proč si nepůjčí v bance, když tam nejsou žádné rizika? Když to můžou garantovat a je to naprosto bezpečný. Tak proč nejdou do banky a nepůjčí si za 2% a vybírají to po lidech za 5? Nejdražší půjčku. Může mi někdo zaručit, že nikdo nikdy v žádném případě nemůže tu firmu vytunelovat? Ne, že? Jak víte, že se neúčastníte Ponziho schématu? Ponziho schéma je, vybereme peníze, vybíráme, děláme s tím cokoliv, nevím, vyplácíme výplaty, platíme obchodníky, něco samozřejmě dáme do toho, co říkáme, že děláme a kdo se mi jako zaručí, že oni jako ty peníze, které mi pak vrátí na konci, nevyplatí z někoho novýho. Jo, dokud prostě oni budou vybírat na dluhopisech víc, než bude odtíkat, tak všechno poběží. A i když bude blbej podnikatel a bude dělat zhodnocení třeba minus 10% ročně, ono to dokáže, bude jako fungovat dál, když to lidi budou kupovat. Myslím si, že Arca Capital byla poslední společnost, poměrně velká společnost, která jako
vyplácá dluhopisy, byly kanceláře prostě na vyloženě prodej těchto dluhopisů, je vyhlašujeme ochranu před věřiteli. Omlouváme se, nejsme dneska schopni nabrat víc klientů nově příchozích, než těch, kteří dneska odchází. Ne, to samozřejmě neřekli, jo, ale chápeme. Poměrně zajímavá statistika, potom najděte si, kolik firem zanikne do 3 let od založení. Myslím, že taky dobrý. Kdo mi může tedy zaručit, že ta firma tady za 5 let bude? Ano, firma vám se zaručí, že vám ty peníze rozhodně, 100% garantovaně vrátí. A může vám někdo 100% rozhodně garantovat, že ta firma bude existovat. Ta společnost si s těma penězma, který vyberete, můžete dát cokoliv. Klidně si vyplácet tuční dividendy. Jo, takže vydáte peníze, ano, jsou společnosti, ne, ty to prostě popisují a pevně stanoví, co s tím budou dělat, co s tím můžou dělat, mají napsané prostě strategie a podobně, a oni nemůžou dělat nic jiného, než je napsané v těch strategiích, ale jako co si budeme, většinou tu strategii napíšete tak, abyste si vlastně s tím mohli dělat cokoliv. Dejme tomu dneska dluhopisy třeba Apple, vydá dluhopisy, dejme tomu, že jste člověk, který to rozhoduje o tomto v Apple. Apple vydá dluhopisy, které jsou splatné za 40 let. To už v té firmě asi ani nebudete ve vedení za těch 40 let. Můžete dneska vzít peníze zadarmo od státu formou dluhopisu a třeba vlastníte nějaké akcie nebo někdo z vaší rodiny a můžete vzít ty peníze a začít z těch dluhopisů nakupovat ty akcie té společnosti, abyste si to vypumpovali. No, můžete. Byly tam nějaké omezení, byly zase jako zrušený. Takže když řeknu, oni si dneska zadarmo půjčí od státu a můžou si z toho vyplácet klidně dividendy. Prostě si vyplatí tučnou provizi sobě, můžou to i prostě použít vlastně jako na cokoliv. To je jako zdravý trh podle vás. Tohle se chcete jako účastnit. Ten někdo, kdo rozhoduje, že si to vezme, narejzuje peníze, vyplatí si výplatu a garantuje se, že to státu vrátí za 40 let. Taková je doba. A co měnový riziko? Když vám někdo garantuje, že vám vrátí o 5% korun víc ročně a třeba inflace na koruně bude 5%. Nebo v dolarech. Jo, vy konzumujete v české koruně. Miluju peníze a peníze milují mě a stávají se mými živinami. What the fuck? To znamená, že třeba v dolarech. Vy si koupíte v dolarech dluhopis, který společnost vám bude garantovat, že 5% navíc vám vrátí a mezi tím si jako stát vytiskne tolik peněz, že dolar znehodnotí oproti české koruně třeba o 6%, tím pádem jste garantovaně ano, jste 5% garantovaně na dolar jako vydělávali a když to převedete na české koruny, tak jste minus 1%. Dobrý. Když vám nějaká společnost začíná a vybírá peníze na super projekt, není lepší si koupit akcie té společnosti? Vyjdete do rizika stejně jako ta společnost a když to, se to vydaří, tak oni se podělí na ziscích, když to krachne, tak jste počítali s rizikem, jo, risk versus zisk. Na druhou stranu, když máte dluhopis, vydiskutuje celou částku, vy máte riziko prostě 100%, ale když ta společnost začne brutálně vydělávat, tak vám vyplatí drobky. To je fér. Takže není lepší koupit akcie společnosti. Akcie nekupujte, to jsem vám říkal v minulém videu samozřejmě, že jo, takže tím chci říct, že na hovno je obojí. A co státní dluhopisy? Ty jsou přece bezpečný. Může být dluhopis republiky s takovýmto krásným dárkovým certifikátem tou správnou volbou. Už se někdy půjčili někomu, komu víte, že dluží dalším 50 lidem, že už jim nesplácí, že si půjčuje další peníze od někoho dalšího, teďka zvoní u vás, jestli byste vy mu nedali ještě víc? Mluvím o státu samozřejmě. Stát své závazky, každý řekne, stát tady musí být, stát své závazky nemusí splatit. Stalo se to už vícekrát. Ano, stát vydal dluhopisy, pak řekl, hele, ekonomika špatná, prostě vám to nevyplatíme, škrtněte si, nevím, 30% prostě z toho, co vám dlužíme, teď to tak prostě... Sorry, jako... Měnový riziko, zase to sami půjčujete Americe v dolarech a ona vám vyplácí v dolarech, co se stane inflace, jaká bude inflace na dolaru.
Taky dobrá otázka je, proč fixovat peníze na delší dobu. To bych řekl, že je hodně, hodně nepříjemný. Když máte zlato, můžete to kdykoliv prodat. Změní se situace, můžete to prodat. Představte si, že máte nějaký třeba řecký dluhopisy, víte, že ten stát krachuje a vy víte, že s těmi ty peníze si nemůžete vytáhnout, že to je podepsané na x let. Nic moc, že? Nikdy nevíte, jestli stát nevytiskne víc peněz, než kolik vám vyplatil. Jo, no je samozřejmě jedna věc je jako ta monetární inflace jako na ty daný měně, kolik toho vytisknout. A druhá věc je jako kolik se to promítne do spotřebního koše, toho, jak se jako zdražilo v té dané zemi. A samozřejmě ještě třetí věc důležitá je, kolik třeba peněz vytiskla vaše vláda, hlavně jak se hnul kurz té vaší měny, které konzumujete vůči té měny, ve které vám oni vyplácí ten kupon, ten zisk z toho dluhopisu. Když si uděláte statistiky, tak dlouhodobě jenom velmi, velmi málo dluhopisů poráží inflaci. Tak jsme si to, myslím, vysvětlili, takže myslím si, že všichni víte, co máte dělat. Mějte se. Dávali jsme vám na výběr, jestli se vám líbí, jestli byste chtěli nějaké otázky třeba přímo na mě, nebo rozebrat nějaké vaše myšlenky, strategie a podobně. Dávali jsme vám na výběr, jestli chcete livestream. 45 lidí hlasovalo, že jo, takže my to pro vás uděláme. 7 lidí hlasovalo, že to nechce, pro ty dáme odkaz na nějaký srandovní video s kočičkama a můžou se dívat v té době na něj. Livestream by proběhl 25.3.20.00. Protože stejně, když vydáme video o nemovitostech, tak si tam stejně píšu s Frolíkem a s Purušotem o tom, co si třeba myslíme o kryptoměnách. A mě to samozřejmě baví, jo, díky, že tam chodíte. To je samozřejmě sranda, jo. Ale prostě, kdo budete chtít cokoliv jako probrat, čas vám neřeknu, jak dlouho to bude trvat, nevím, jestli se budete vůbec na něco ptát. Každopádně ten prostor tady bude 25.3., tak si to hoďte do diáře a budeme se těšit. Čau. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.